mají. Nepřejí ti být rušení. A už vůbec ne takovým pohudou, jako jsi ty. Mám pro ně důležitou zprávu. Musím s nimi mluvit hned. Zmiz, dálí spát a hodit tady ráno. Co se to tu děje v tuto pozdní hodinu? Neumíte si dát podárek. Vyhoďte ho. Najpáši! Hledáte prýmého mistra. Hledáte Ježíše Nazareckého. Vím, kde bude dnes večer. Ustraho. Pojď blíž. Ježíš. Lepte. Tento muž prýví. Ten dnešní noci byl ten falešný prorok. Jen aby nedošlo ke srocení davu. To si nemůžeme dovolit svou svátku. Měl by být někde sám, na odlehlém místě a bez světa. Můžeme tomu člověku vůbec věřit? Kdo jsi? A proč myslíš, že bychom ti měli věřit? Semináš. Jeden z jeho učedníků. Ale ano, vzpomínám si, já sám jsem ho s ním včera viděl. Mluví pravdu. Bude sám jen s několika učeníky. Že dobrá, Judáši. Pověz nám nyní, kde dnes v noci najdeme Ježíše Nazareckého a dostaneš svoji odměnu. Tak je to žijí. Řekni, kolik žádá? 10 stříbrných? 20? Dobrá, tedy 30 stříbrných, Judáši. Pověz nám nyní, kde najdeme Ježíše Nazareckého a dostaneš svůj odměnu. Takhle jsme se dohodli. 30 stříbrných. Řeknu vám, kde ho najdete a jak ho poznáte. Třicet, Jidáši, 30? Zní ta dohoda mezi námi dvěma? Ano. Přijděte potom Cerebrona. A potom tam nahoře, v zahradě, u dvora Getsemani ho najdeš. Stráže, půjdeš tady s našimi muži a aby tam nedošlo k omylu, ty sám označíš svého mistra tak, aby ho poznali. Jež. Jděte s ním a v zahradách u dvora Getsemana zajměte Ježíše Nazareckého, ale udělejte to v tichosti, ať nespůsobíte rozhodnout. Tak pojď a neskoušej nás ubáhat.